Doháníme, co jsme zameškali se Spartakiádou. Je to pořádný záhul, ale když si vzpomenu, že mě za pár dnů čeká dovolená. A hlavně ty, můj malý miláčku. Je to najednou všecko úplná legrace. Jsem rád, že se ti u nás líbí. A že s našima dobře vycházíš. Haničko, okamžitě to polož, nesmíš tahat těžký věci. Tak těžký to není. Už jsem řekla. A Věro, prosím tě, nenechy to tahat. No jo, pořád. Hani, ty bys si směla jít sednout vedle, tady se nadýcháš prachu. A tohleto ohýbání, to taky není nic pro tebe. Něco se stane, budeme nešťastní všichni. Tak co jsi vzpomněla s tím blbým tapetováním? Dítě přece musí přijít do čistýho. A já to odnesu, viď? To by mě zajímalo, proč moje dítě to snad není. Věro, jak to mluvíš? Měla jsi aspoň počkat, až přijede Tomáš na dovolenou. My se tady dřem a milospánci přijde k hotovýmu. Snad se na vojně taky nefláká. Tak holky, nehádejte se. Zítra bude vytapetováno a hned budeme mít lepší náladu. Haničko, a příští týden budeme koupit výbavičku. Všechno musí být žlutý nebo bílý, víš, aby se to hodilo jak pro chlapečka, tak pro holčičku. To jsem zvědavá, mami, jestli nám ta idyla vydrží, až se ten prcek narodí. Bude se tady motat Jituna, Tomáš se vrátí z vojny a všichni tady budeme jako sardinky. Jedna koupelna, samý šury s plínama, no to je krásná cvokárna. Tebe se to přece netýká, ty budeš v Praze na koleji, ne? Jo, tak mě se to teda netýká. Prostě byste mě nejradši vyrazili na ulici. Ale pořád přece na koleji nebudu. Co Vánoce, prázdniny, zkouškový období. Budu muset šprtat a potřebuju k tomu klid. Prostě potřebuju pro sebe aspoň jednu místnost. Máš pravdu, Věro. Já jsem tě vyštípala z pokoje. Že se nestydíš, Věro? Běž se jí okamžitě omluvit. Já jí? No to je teda vrchol. Nakonec za to můžu já, že si spackali život. Haničko! Ty děláš listonošku. Jenom poštovní doručovatelku. Ale to přece nemusíš. My ti peníze dáme. Nechceme, aby tě živili. Co bych dělala celý den? Kousala bych se nudou. Nezapomeň, že čekáš děcko. No taky, co tomu řeknou lidi? Jsou rádi, že dostanou noviny. Tak tohle já teda nedovolím. Tomáše máme rádi. Nikdy jsme proti němu nic neměli. Jenom jsme chtěli, aby Hanička dostudovala. Měla na to. Maturovala s vyznamenáním. No teda skoro. Ještě, že aspoň tu maturitu udělala. Co pak počkat mohli, to je teda fakt. Aspoň než se Tomáš vrátí z vojny. A nebudeme brečet nad rozlitým mlíkem, no musíme si nějak poradit, no. Právě proto jsme za váma přišli. Hanka se nastěhuje zpátky k nám. Byt máme velký. Jsme tam teď s manželem sami, tak co by se tisnila u vás? A ještě něco. A vlastně to nejdůležitější. Podívejte se, žijeme na malém městě. Tady každý každému vidí až do kuchyně. Tak proč by měly vzniknout zbytečné řeči? Svadební hostinu samozřejmě zaplatíme. Nechcete taky něco nechat na nás? Vy máte ale kliku, kluci. Dovolenou v takovém počasíčku a my to tady za vás odmakáme. Sluníčko, pěkně opalovačka, taky bych si to dal líbit. Tak jako se těšíš na tu svou Romeo? Psala mě, že se odstěhovala nazpátek domů. Člověk má v jednom kuse nervy, ani pořádně nevím proč. To mě ta moja nepíše vůbec. Tak nedělej uraženýho a piši ty. Veď nerobím nič jiné. Neboj, to se vyřeší. Jak? Ale vlastně jsem rád, že jsem tu dovolenku. V pořádku. Tak čau. Čau. Jo? Kyslík, dej si za mě jednou fleku.
Stiborku, ty už si tady, pojď sem, dítě moje. A vypadáš dobře, jsi popálený a skoro bych řekla, že jsi přibral. Já vás taky vítám, Vojíne. Ale nezlobte se, že jsem obsadil váš pokoj, Miluška říkala, Ale co by se zlobil, těch pár dnů, co tady bude, se vyspí v kuchyni, viď, Stiborku? No, nechcete si s námi pít kávu? Já mu ji udělám. Ne, počkej, už se tady vyznám, máte si určitě co povídat. Stiborku, vem si, tu máš. Díky, nemám hlad. Dyk jsem jí pekla kvůli tobě. Když tak až potom. Tak povídej, co je novýho? Normálka. Už je to tam lepší. Už jsem si zvyk. No a jaký máš plány na dovolenou? To je právě to, co nevím. Stiborku, měl by ses pobavit, rozptýlit se, víš, jít si zatancovat. Prosím? No, nebo do kina, to máš rád. Tobě vadí Václav, viď? Ne. Proč? A jedna pravá turecká. Vojíne. Nemrať se, budeš mít vrásky. Ty už mám stejně. Proč ses odstěhovala od našich? Naše to moc mrzelo. Věra měla pravdu, je to její pokoj. Je to můj pokoj. Věra mi ho zabrala, když jsem šel na vojnu. A když budu chtít, tak z něho velice rychle vypadne. Co na mě křičíš? Teď už je to stejně jedno. Já nekřičím na tebe, ale na ní. A kde budeme bydlet, to vůbec není jedno. Tváříš si, jako bys šel na pohřeb. A nežádat o mou ruku. Jak se mám tvářit? To dělám poprvé v životě. No to doufám. Svatba bude 31. srpna v 10:30 na Národním výboru. Manžel tam má naštěstí nějakou tlačenku, takže nás vezmou mimo pořadí. Prstinky, jak vidím, už máte, takže my zaplatíme hostinu ve vinárně Šachta. Znám tam vedoucího. Bude to se vším všudy. Svadební jmény se stavím dodatečně, na to ještě čas. Kytky a taxíky platí ženich, to snad víš, Tomáši. Mamo, prosím tě. Haničce půjde za svědka Majka a ty si svědka musíš sehnat, Tomáši. Tenhle rok vás budeme živit. Jak nás? No, Hanku a to malý. Ale až se vrátíš, tak to budeš mít zase na starosti ty, Tomáši. Máš na to rok, tak se na to duševně připrav. No a teď to nejdůležitější. Příští rok si můžeš podat přihlášku na vysokou. S malým dítětem? No tak malý zase nebude skoro rok. My jsme se s tatínkem dohodli, že od listopadu zůstanu doma. Abych se mohla o děťátko pořádně postarat a vůbec o celou domácnost. Tak co tomu říkáte, děti? Tak myslím, že bych měl otevřít lahvinku. A je to z blata do louže. O všem bude rozhodovat máma. I tu brigádu mi zakázala. Mám strach, jak to všecko bude. Co? Až se to narodí. Vidíš sám, že tady to taky nepůjde. Za rok se vrátím z vojny a pak se uvidí. Za rok. Říkáš to, jako by to bylo za týden. No tak ten rok to snad doma ještě vydržíš, ne? To musím, ale co pak? Až se vrátíš z vojny, zase budeme, kde jsme. A co mám dělat, prosím tě? Vymyslet něco. Ale co? Víš, co bych nejradši? Bydlet ve svým. S tebou a s tím Rňousem. Míšáčku. Jenom my 3. To bych byla ze všeho nejšťastnější.
vlastně chcete, Tome? Kluka nebo holku? No to je otázka, no to je jasný, že kluka. No jak se bude jmenovat? No vidíš, o tomhle jsme s Hankou vůbec nemluvili. To je chyba. A kdy plánujete svatbu? No tak svatbu za nás naplánovala tchýně. Ale máme daleko větší problém. Jaký? Člověče byt. To je hrozný. Byl jsem dopoledne za mistrem, stavoval se na vedení, ale tam mu řekli, že nejdřív tak 2-3 roky po vojně, jinak nemáme šanci. S podnikovýma bytama jsou problémy všude. Až se vrátíš, tak ti to podpořím v odborech. Víš, jako, že jsi mladý, perspektivní, že máš rodinu a tak. Ale to víš, hned to taky nebude. Moc krát děkuju, ale co do té doby? Jo, hochu, tady je každá rada drahá. Ty Edo, co kdybychom se jako s Hankou přestěhovali k vám? No tak už jsme se na ten pokojček pěkně zvykli. Já přinesu chlebíčky. Jiřino, to, jako myslíš i s tím, jako s dítětem? No jasně. No to my třeba budeme mít hnedka další, víš? No ne, podívej se, ta cimra teda je volná, to jako jo, ale já tam někdy dělám fotky, víš, taky tam přespí ta tchýně, když přijede. Někdy. Neboj se, to vyžené. Když tak se nastěhuje Hanka ke mně do kasáren, no. Teda, já se z toho pominu, Honzo. Celý léta se s tátou dřeme. Scháníme věci po celé republice. A ty nám klidně řekneš tohle. No. Nezdá se ti to při nejmenším sprostý? No já ti něco povím, Honziku. Maminka má náhodou pravdu. Podívej se. Podívej se na to. Chlapče, víš, co tohle všechno stálo? Zkus mi dneska sehnat bony po 4,50. No. A víš ty, co já musím prodat bůčku, aby mi tohle všechno lidi sehnali? A co zase musím vysolit na jatkách, aby mi tam nechali ty bůčky? Ochu, víš, co to dneska stojí, když chce poctivý člověk poctivě stavět? Mám Danu rád a ona mě. A to je snad hlavní. Prosím tě, co ty víš o lásce? Jo, v tvých letech. Ale tati, vždycky si říkal, co dokáže kouzlo uniformy, a když ty jsi byl na vojně... Prosím tě, co to... Ty vůbec, kde tam budete bydlet? Dana má taky barák. Barák? Prosím tě, jaký? No, určitě ne takhle zařízený. Jo, a takhle velký. Budejť jo, kde by na to taky vzali, že? Ale mami, přece je úplně fuk, jak je velký a zařízený. No tak to není fuk. A má to ještě jednu výhodu. Můžu tam chodit zadarmo k holiči. Prosím tě, holiči, od kdy se v Čechách za služby neplatí? Normálně se platí, ale ta moje Dana je vedoucí v kadeřnictví. Tak ona je holička. A k tomu vedoucí? Dokonce. No vidíš, ty blboune, jak seš chytrej. No jo, to je zajímavý povolání. No. Mají sice malý platy, ale zase ty tuzery. No to by... No a 2 baráky v jedné rodině, táto! No právě 2 barviště. Ty poslyš, a nebudete potřebovat bony? Po kolika? Normálka za bůra. Říkal, že je kupuješ po 4,50. Řekl jsem, že kupuju, ale neprodávám. Já nejsem blbej na hlavu. Chtěla jsem ti říct. Necourej se, v noci jsem tam. Václav má totiž špatný spaní, víš, a nemá dovolenou jako ty, vstává brzy ráno do práce. Tak se hezky vyspí.
Mami, odjíždím dřív, neměj o mě strach. Mějte se dobře. Ctibor. Člen klubu náročního diváka. To jste vy? Co tady děláte? Přišel jsem se zeptat, co dávají čtvrtek v kině. 5 ráno. Vy jindy nemáte čas? No nekoukejte se tak na mě, já jsem nevěděla, že jste to vy. Jinak bych se aspoň učesala. Náhodou to docela ujde. Náhodou. No tak za takovouhle lichotku vás pozvu na snídani, pojďte. Děkuji. Tam ne. To budete trávit dovolenou v kasárnách? To ne. Tam si jdu akorát pro razítko, jako že nebudu v Praze. Aha. A potom? Nevím. Máte štěstí, že je bytná v lázních, jinak by mě hnala. Ale moc pohodlný to asi nebude, co? Na vojně to taky není zrovna pohodlný. Pořád lepší než doma. Andulka je trošku nastydlá. Někdy se probudí v noci a brečí, takže nezlobte se, kdyby vás to rušilo. Já spím jako dřevo. Proč dáváte Andulku do jeslí, když je nastydlá? Co mám dělat? Vojáci chtějí číst a já musím vydělávat. Já bych vám ji vykurýroval, teda jestli chcete. Mám v tomhle směru bohaté zkušenosti. Čaje, bylinky, na co který čaje, na co, jak dlouho potit, jo. No
A hlavně, jestli je nastydlá, tak to chce stejně zůstat nejmín týden doma. Já to musím vidět, máma je zdravotní sestra. To si řekne máš ráno. Tak. Dobrou noc. Co tady bereš? Dal jsi mi adresu, ne? Slíbil jsi, že se o dovolení zastavíš. Jo. Jenomže místo dovolený jsem vyfasoval basu. A víš proč? Proč? Kvůli jedné holce, co mě pozvala na dýzu. Ale co? Zavřít mohli, pustit museli. Tak jdem, ne? Nemám vycházku. Řekni jim, že jsem za tebou přijela. To by moc nepomohlo. To mám zase nahodit zpátečku, když se celý den drncám ve vlaku. Pojď tamhle. A to se nebojíš takhle jezdit po světě sama? Co bych se bála? Co na to vaši? Ty musíš doma hlásit, kam jdeš. Kdy přijdeš na večeři. Já jsem na vojně, jestli jsi náhodou nevšimla. A pak jsem kluk. Jo, to jsem si všiml. Když jsi byl ještě doma, tak jsi byl maminčin mazánek, co? Z domova mě vyrazili. Proč? Protože jsem kradl a skončil v kriminále. Potom se mě ujala jedna postarší barmanka, s kterou jsem chtěl zdrhnout za kopečky. Což se, jak vidíš, nekonalo. Tvůj životopis mi něco připomíná. A teď mi pro změnu řekni něco hezkýho. Moc hezkýho jsem toho nezažil. Schovávám si to po vojně. Co jak jsi chytil ty zloděje a dostal za to hodinky? Jak to víš? Než jsi přišel, kecala jsem s klukama na bráně. Za tu dobu se člověk něco doví. Třeba co? Třeba, že tě berou. Nebo z tebe mají strach. Prostě jsi pro ně řízek. A pro tebe ne? Kolik vůbec je? Bude půl. To jsou ty hodinky, co jsi dostal? A víš, že já žádný nemám. Asi proto chodím všude pozdě. Tak si je vem. To přece nejde. Ale jde, mám ve skřínce ještě jedny. Fakt nemůžu. Musíš. Od teďka, když budeš chtít vědět, kolik je hodin, tak si na mě vždycky vzpomeneš. Tak. Čau. Prosím. Neměl jste si dělat takovou škodu, Ctěbore. Vždyť nemáte žádný peníze. Je to poslední den mý dovolený? Je. Tak co? S Bohem, matčino kapesný. S Bohem, reluty. S Bohem žolde. Co se divíte, co pak vím, kdy se zase dostanu přes noc kasáren? Je-li aperitiv? Přinesu skleničky. Prosím. To je jídla a pití jako na svatbě. Já nevím, já jsem se ještě neženil, takže... A já jsem se nikdy nevdávala. Tak... si přiťuknem. Ta dovolená strašně rychle uběhla. Nebůl. Za měsíc jsem tady zpátky. Ale to už jako žení. No jo, to je fakt. Vlastně jsem naposled doma za svobodnou. Ale na něco si zapomněl. Na co? Že se nemám v čem vdávat. Nemám nic na sebe. Mně se líbíš ve všem. A
ostatním se líbit nemusíš. Vlastně ani nesmíš. Vždycky se mi nejvíc líbil, když se na mě žárlil. Ale nechtěla jsem ti to nikdy říct. Nastupujte do osobního motorového vlaku směr Kalešice, Doby, Brabel. Ahoj na svatbě. Paní Soukupová. Líbíte se mi už dlouho. Hned jak jsem vás viděl, tak jste mi připadala taková krásně chytrá. Radši ne, prosím. Už tady bydlím víc než týden. Chodíme kolem sebe, spíme v jedné místnosti, koukáme po sobě a ještě jsme si nedali ani pusu. Já už bych tu pusu chtěl. Ne, Ctibor. Ale proč ne? Co proti ní máte? Nic. Nic. Jste vážně fajn. A já už nechci být fajn. Já chci s váma... Jste ještě kluk, Ctibore. A já už to nechci zažít po druhý. Ale co? Taky říkal, že se mu líbím. Když jsem za ním přišla, že čekám dítě, tak jsem ho víckrát neviděla. Normálně se vypařil. Já snad takovej nejsem. Tak víte co, Ctibore? Až svlíknete to zelený a jestli si pak na mě ještě vzpomenete, tak přijďte. Potom zase koupím večeři já. Zlobíte se, že jste tady byl zbytečně? Že jste u mě zabil dovolenou? Jak toho zbytečně? Vykurieroval se vám přece Andulku. Jak jsou na tom kluci v politické přípravě? Prověrky letos začínají hned po 15. srpnu. Znají toho poměrně dost. Někdy se ale bojí mluvit, zvlášť když je na učebně někdo cizí. A někdo zase bifluje a nemá na věci vlastní názor. Tak s tím koukejte něco udělat, ale rychle, rozumíte? To se nedá změnit přes noc. Přes noc ne, ale do prověrek určitě. Takže vyberete mi 2 skupiny k prověrce z politické přípravy a pořádně je připravíte. Jinak taktiku, střelbu, řízení vozidel, polní přípravu, techniku a tak dále si pohlídám sám. Myslel jsem, že odcházíte. Nejdřív v září. Ale nerad bych, aby můj nástupce musel dávat dohromady všechny naše průsahy. O čem to prosím vás mluvíte? Víte moc dobře, o čem mluvím. Zrovna teď jsem se vrátil z autoparku. Jděte se podívat, jak se ošetřuje technika. Jen si vzpomeňte, co nám tyhle lajdárny provedly na zimním cvičení. To bylo radosti se startováním vozidel v mrazech. A nemusím vám jistě připomínat šikanu, prokurátora a hlavně slib, který jsme dali oba starýmu. A jděte se podívat v neděli večer na Světnici. V hlášení se to jmenuje nepořádek v ubytovacím prostoru, ale můj táta by to nazval přesně. Bordel.
A nemyslete si, že nevím, jak kluci flákají rozcvičky. Někteří se zašijou a necvičí vůbec. Snad jsme tady za tenhle rok taky udělali něco dobrýho. O tom si můžeme popovídat jindy. Vidíte všechno zbytečně černě. A vůbec nenakládáte toho na sebe poslední dobou trochu moc. Navrhnete mi program jednání s bojovým aktivem? To jsem v minulosti taky zanedbal. O formálnosti některých vojenských schůzí ani nemluvím. A společně s veliteli čet připravíte soutěž k přípravě na prověrky. Takový předprověrky. Mária, poďte si zatancovať. Možno trošku neskôr, pán doktor. Prečo ste taká smutná? To sa vám iba zdá. Ja som nie. Nie som dobrý spoločník, však? Nie, naozaj nie. Občas by ste mohli niekam vyraziť. Samota vám nepristane, verte mi. Nemáte nejaké priateľky, alebo priateľa? V práci mám. A okrem toho mňa to veľmi nebaví chodiť takto. Tancovať, piť. A to je chyba. Práca nie je všetko. Ja si myslím, že na tom nie je nič zlého, keď raz za čas idete tancovať, alebo zabudnúť na starosti všedného dňa. Váš manžel by s tým určite súhlasil, ak je rozumný a múdry. To sotva. Máte ho rada? Neviem. Neviem. Za ten rok sa toho veľa zmenilo. Neviem. No to už v manželstve niekedy tak chodí. Láska sa počase mení na priateľstvo. V niektorých prípadoch ľahostajnosť, apatia. Vaše najmladšie roky sú preč a vy zrazu začnete ľutovať, po čo všetko ste prišli. Takže potom je už neskoro. Ahoj, Mária. Dobrý večer. Pán doktor. Dobrý večer. Dobrý večer. Ahojte. Čo tu robíte? Čo my? Ale čo tu robíš ty? A čo Vlado? Píše. Už mu to uteká však. No jasné. No veď to už bude rok, čo narukoval, nie? Ja viem, že sa už na neho veľmi tešíš. Už sa nemôže dočkať. Nevidíš? Tak príjemnú zábavu, pán doktor. Dovidenia. Dovidenia. Aj vám dobrú zábavu. Viete, aké z toho budú reči? Vám to vadí? Ja by som možno radšej išla domov. Mária, práve sme sem prišli. Nie je mi dobré. Boli vás hlava? Objednám koniak, to vám zvýši tlak, náladu. Nie, ďakujem, to mi nepomôže. Nemôžete stále podliehať týmto depresiám. Musíte sa proti nim postaviť. Inak budeme zase tam, kde sme boli. Ja chcem ísť domov. Koľko sa páči? 19 minút. Nech sa páči.
šílená. Marti, Ahoj. co tady děláš? Co se asi dělá ve vlastním bytě? Pamatuješ, na to se mě zeptal na Spartakiádě, když jsi byl v Praze. Myslela jsem, že máš pracovní dobu do 4. Dneska se to trochu protáhlo. Jenom dneska. Mluvíš se mnou jako s Martínkem. Proč jsi ho nepřivezla? Ty jsi nedostal můj dopis? Jaký dopis? Že jel s babičkou na rekreaci. Nezlob se. Promiň. Ani si ho nestačilo otevřít. Prosím tě, to musíš cvičit s klukama. Všechno, co vyžaduju od svých vojáků, jim chci nejdřív předvíst. A nepřeháníš to trochu? Jak se těšíš na Prahu? Nejdřív to tady musím dát do pořádku, aby mě můj nástupce neproklínal. To už snad není tvoje věc, ne? Ale měl bych blbej pocit. A teď před prověrkami je nejvíc starostí. Já myslela, že všechny starosti už máme za sebou, jako. Ty jsou teprve před náma, to si pamatuj. Ale ještě si mi neřekla, proč jsi vlastně přijela. To je otázka. Sakra. Kdo to ještě otravuje? Musím s váma nutně mluvit. No tak pojďte dál. Promiňte, nevěděl jsem, že máte návštěvu. To je moje žena. Seznamte se. Rážová, těší mě. Bílek, mě moc těší. Posaďte se. Tak, co se vlastně stalo? Nevíme, co máme dělat. Od 22:00 jsou noční střelby a velitel první čety, poručík Malý, se nedostavil do kasáren. Já toho chlapa snad přetrhnu. Jestli ho najdu někde v hospodě, tak ho poženu před prokurátora. Na to vemte jet. A kdy se vrátíš? Jo, to je ve hvězdách. Ještě jednou se moc omlouvám. Tak už se neomlouvejte a hoďte sebou. Nebo se z těch malerů nevyhrabem. Každou neděli k obědu řízek, takže dneska to máme ještě 72 řízků do civilu. Jo. Doma už je nechci ani vidět. Pořád lepší než ty včerejší karbinátky. Jedem. Teda mě osobně by zajímalo, jestli tenhle ten řízek někdy viděl maso. Ano, tak Michal. Máš ho přes půl talíře, tak nezdržuj. Přes půl talíře možná, ale je průsvitý jak papír, tohle já žrát nebudu. Ne? A na co by měl pán chuť? Na pořádný řízek. Co se tady děje? No co je? Sakra Soukup. Když máš toho dozorčího, řekni těm šejdířům tady z kuchyně, ať nám dávají pořádný žrádlo. Nebo jim to hodím na palici. Jen aby si příště nedostal horší. Nezdržuj, kamaráde, suň se, co vlastně chceš? Slušný jídlo. Kluci, že chceme slušný jídlo. Máš nějaký problém, tak to řeknu devěťákovi. Na devěťáka ti seru. Podívej se na tohle, ty chytrej. Boha jeho. Máš pocit, že je to řízek? A co by to podle tebe mělo být jinýho? Opražená houska. Cože? Kluci, je to opražená houska. To je svinstvo! Ty tomu rozumíš, jak to zapetrželi. My jsme kuchaři. Vy nejste žádný kuchaři, jste zloději! No tak klid! Guláši, ty jsi řezník. Kde je tady maso? Ukaž mi tady maso. Tak mu ho ukaž, dělej. Ukaž mu to ty ptáku, nebo uvidíš. Tady je maso. Ty svině!
Vyjadřujeme se slušně a zpátky do řady! Pro koho to měli? Něco pro sebe, taky pro kámoše na Marotku a tak dále. Dělali pro ně hostiny. A hlavně pro sebe. Bylo to z našetřenýho materiálu. Jistě, že jo. Chceš říct nakradenýho. Proč jsi to nehlásil, guláš? Počkejte, já vám pomůžu. Je to na vás těžký. Kam to chcete hodit? Nesplet jste se v adrese? No, já myslím, že ne. Guláš mi Teda, on za mě poprosil, jestli bych vám dneska nepil. Prej jste na to sama. Co je s Honzou? Celkem nic, jenom baso po službě. To kluci z jeho směny jsou na tom hůř. A co proved? Věděl, že se v kuchyni ztrácí maso. No a bál se to ohlásit. Ale v jedné věci vás potěším. Nemusí to po vojně nasluhovat. Tak půjčíte mě ty monterky. Já to s tou pomocí myslel vážně. Kam s tím? Na výtah. Jo, ty monterky. Jo. Hop. Díka. Vstupte. Soudru nadporučíku Vojin Soukup. Přišel jsem na váš rozkaz. Tak co Soukupé? Kdy bude svatba? Jestli mě pustíte, tak 1. srpna. Ještě si to rozmyslím. Takže všechno v pořádku. No, skoro. No, ven s tím. Nemáme byt. Teda, já mám na rok ještě postel zajištěnou. Ale co Hanka s tím malým? U našich to nešlo. Teď je u rodičů a tam je to ještě horší. Já prožíval to samý. Léta jsme bydleli u tchýně. A když jsme konečně dostali vlastní byt, tak už bylo vlastně pozdě. Ale proč jsem vás dal vlastně zavolat? Už na to myslím dlouho, ale nějak nebyl čas. Nepřemýšlel jste o tom, že byste se stal vojákem z povolání? Cože? Já? Při výcviku jste neměl žádný potíže. Ani větší problémy. Zkrátka chci říct, že jste dobrý voják. A navíc kluci vás mají rádi. Možná i ten byt byste dostal. I když bych byl nerad, abyste to dělal jenom kvůli tomu. Promiňte, ale nikdy mě nenapadlo být celý život v uniformě. Pořád plnit rozkazy, jít tam, kam mě odvelej. Pořád se stěhovat, začínat znova. A budu mít rodinu. Já taky neříkám, že byste to měli lehký. Ale myslím si, že proto máte veškerý předpoklady. Ty ale umíš dělat překvápka. Zjevíš se v hrádku, kdy tě nejmín čekám. Vadí ti to? Jinak bych tady snad nebyl, ne? To je náš? Jedného kámoše. Půjčil mi ho. Prej, aby jsme si mohli zatančit. Ze západu? Víš, že ani nevím. Ani o tobě toho moc nevím. Co bys chtěl vědět? Všecko. Kolik ti je? Co děláš? Co dělají tvoji rodiče? To je úplně jako u výslech. Radši se mazlím, než povídá.
tudy mladá holka. Co je tohle za blbou srandu? Koukej na Vali ten trandák. Klidně. Ale nejdřív se mě zeptej, jestli mám občanku. Co to meleš? Nenapadlo tě, že ji vůbec nemám? Kolik myslíš, že mi? Co já vím. 18, 17. Nebo taky 14,5. Už mi rozumíš. Takže v tobě ještě nebylo 15. Vždycky jsem vypadala starší. Takže když teďko po tobě budu chtít ten trandák, tak ty mě udáš, že jsi nezletila. Pod zákonem. Chlapečku. Já mám fakt na holky smůlu. Ahoj, Zuzko. Ahoj. Co ty tady? Mám tu jednání kvůli pionýráku. Jste náš patronátní útvar. A jak se máš, když zrovna nepracuješ? Já jsem nevěděla, že tě to pořád ještě zajímá. A já jsem zase nevěděl, že jsi historka. Vždycky se mi na tobě líbilo, že jsi byla taková klidná. Někdy až moc. Řekni mi, co se vlastně stalo. S tou příbuznou v Praze jsem ti to přece už vysvětlil, tak... Přece nejde vůbec o žádnou příbuznou. Tak o co teda? Podívej se, Petře. My jsme se v poslední době skoro vůbec neviděli a když tak jsme se pořád jenom hádali. V nejlepším případě jsme si neměli co říct. Ty někoho máš? Mám. Skoro 50 dětí. Za pár dní s nimi jedu na pionýrský tábor a moc se na to těším. A můžu za tebou přijet? Víš, jako loni byla to pro mě nejlepší dovolená. Nezlob se, ale pospíchám. Ahoj. Naslibovali jste pionýrům hory doly a pak se na ně na všechny vykašle. Pochopte, Zuzano, prověrky jsou letos o něco dřív. A ve finiši nemůžu pravidelně povolovat vycházky. Maximálně v neděli. A patronátní smlouva se nemusí dodržovat. Jistě, ale ta smlouva má jeden předpoklad. Až splníme povinnosti v kasárnách. Na to je předpis. Vy jste najednou samej předpoklad a předpis. Na vás se mi vždycky líbilo, že ty naše předpisy a povinnosti chápete. Takže aspoň každou neděli. Každou neděli tam máte pár kluků. I tu neděli za 14 dní? Chtěla jsem vás totiž pozvat. Co pak je to za mimořádku? Ta největší. V ten den před čtvrtstoletím se totiž narodila moje maličkost. Gratuluju předem. Ale jestli přijdu, přestanete se na mě mračit, že nepouštím kluky. Já vím, finišujete. Nejenom to, ale chci tady nechat po sobě čistý stůl. Tomu nerozumím. Odcházím za rodinou do Prahy. To jste nevěděla? se máš. Netušíš, jak rád bych znal, jestli si opravdu dal. Máma, tak mi vzkaž, že to tak zůstává. Znáš, dneska mráz a zítra hic a já chci jen jedno říct,
ke štěstí mi vážně schází. Oči tvý, ruce tvý, nic víc. Jinak se nemusíš bát, už jsem dny zelený zvlád, už to na žádný stezky a tak nevypadá. Za pár dní stopnu si vlak, přijedu na opušťák, ať si ten, kdo chtěl by tvůj skal bacha dá. Zkrátka si mám jediná, kterou mám rád. Ta, co odmítá frajeru houf, ta, s kterou bych klidně si trouf